samozřejmě ty grázlové tam jsou taky, jako já nebudu říkat, že ne, samozřejmě tam jsou. A jako ty tam mají být, jo, ty ať tam jsou, no ale když se jako mezi ně někdo dostane z těchto důvodů, jakože nechce zaplatit výpalný justiční mafii a podobně, no tak to je hodně smutný, no. To je prostě vizitka nás všech, jo, protože samozřejmě ty cizinci, vemte si, vy taky máte, nebo obecně lidi mají tendenci zobecňovat. To znamená, když já přijedu do Německa, tam mě okradou, tak mám tendenci říct, ti Němci jsou všichni zloději, že jo. Němci mají tu samou tendenci u nás, přijede k nám, vykradou mu tady auto, řekne, Češi jsou všichni zloději, jo. A ty cizinci u nás taky, že jo. On řekne, hele, stalo se mi to u vás, že jo, u vás mě tady křivě obvinili, pak mě 2 roky drželi ve vazbě, pak mě zlikvidovali celou firmu, vy jste všichni grázlové, jo? Všichni Češi. No a jako, já se přiznám, já jsem Čech, jsem docela hrdý a tohle docela nerad poslouchám, jo. A je svým způsobem pravda, že můžeme za to, že tady takovýhle lidi rozhodují. To rozhodně, jo. No, takže to je asi k tomu, co bych řekl, jako jaký lidi tam můžeme potkat. Ještě prosím tě, co noviny, knížky, jak to tam bylo s tím, prostě byl třeba dostatek novin, jako dalo se číst? Takhle v tom, no tak taky je tam, občas se dostaneš na televizi, že jo, to zase záleží třeba na tom bachaři, který je zrovna na chodbě, jak s ním vychází, že si tě pustí, nepustí. Já jsem tu televizi za celou tu dobu, co jsem tam byl, viděl asi 4x nebo 5x. Zejména mě samozřejmě zajímalo, když byly volby. To jsem teda měl zrovna kliku, že ještě to bylo před tím, než jsem teda podal to trestní oznámení na eskortu, takže tam na mě neměli vztek. Dokonce se ten bachař ke mně choval velice slušně, zvlášť když zjistil, jako co jsem zač a o co mám zájmy. Dokonce si ode mě nechal kompletně vysvětlit volební výsledky, protože jako nevěděl, co to znamená, nebo prostě jako jak se změní ta situace, když ty volby dopadly tak nebo jinak, jo, tak já jsem mu vysvětloval vlastně, co se změní, nezmění, jestli já nevím, Věci veřejné jsou strana, která to tady může změnit nebo není, jo, kdo je Radek Jón a takhle. Takže dá se říct, že jsem mu dával takový základní všeobecný vzdělání o našem volebním systému a o tom, kdo je kdo. A on byl aspoň natolik inteligentní, že to uznal, že to nemá, že by to rád měl a že si to ode mě rád poslechl. Jo, což je taky svým způsobem ukázka inteligence, protože ti největší debilové vám budou tvrdit, že sami ví všechno nejlíp. A nic nepotřebují vědět. Jo. Tak to už je vrchol debility. Ale jich tam hodně samozřejmě. Jo. Takže mě ta televize zajímala zejména kolem voleb a to musím říct, že možná, že teda díky shodě náhod, ale dozvěděl jsem se to. A zrovna tu první povolební diskuzi jsem teda viděl. Takže to jo. Jinak noviny tam můžeš mít samozřejmě, můžou tě i lidi posílat zvenku, nebo si dokonce můžeš i zaplatit předplatný, pokud na to máš, takže to jde. A u mě to bylo tak, že mě buď to lidi nosili, zejména když jsem měl soudy, tak mě nosili na soudy, že jo, a nebo mě občas přinesl právník do vazby, takže jako průběžně jsem tak jakž takž věděl, jako co se děje, no, to jo. Knížky tam samozřejmě můžeš mít zase bez omezení, co ti kdo přinese nebo pošle. Jako oni to prohlídnou, jestli to třeba nemá, já nevím, nějaký nacistický obsah nebo tak, a jinak ti to dají. To jo. Ještě, Jiří, budeš dávat žalobu na náhradu školy za takhle. No, já bych to samozřejmě rád podal a věřím, že tím to také skončí. V současné době, když to vezmu z právního pohledu, v současné době pro ně nejsou splněny podmínky, protože já nemám v ruce rozhodnutí o tom, že ta vazba byla bezdůvodná. To je základní předpoklad pro to, abych mohl vymáhat škodu. To je další věc, ale musí nějaký státní orgán uznat, že ta vazba byla bezdůvodná, což se zatím nestalo. Je pravda, že jsme podali ústavní stížnost. Ta ústavní stížnost, mimochodem i můj právník, teda byl velice překvapený, jakým tempem byla vyřízena, ale zaregistrována. A kdo ji zaregistroval? Protože si ji vzal osobně předseda ústavního soudu, což se běžně neděje. Takže pan doktor Rychetský bude posuzovat, jestli byly nebo nebyly moje vazební důvody, jestli jsem měl být nebo neměl být vzat do vazby. Rád si to samozřejmě přečtu. To si přečtu, na rozdíl od Koudelkových rozsudků, tohle si přečtu. No a pokud by pan doktor Rychetský naznal, že jsem měl být vzat do vazby a že ty vazební důvody tam byly, i když teda je to přímo v rozporu s trestním právem, tak se za první zesměšní, to za první. No a za druhý já s tím půjdu do Štrasburku, že jo. Takže až budu mít v ruce oficiální papír, to znamená buď to od ústavního soudu nebo ze Štrasburku, že tam ty vazební důvody nebyly, tak jsou splněny podmínky pro to, abych po státu vymáhal náhradu škody za bezdůvodné uvěznění. Formálně. A já to taky samozřejmě udělám. Jo. Každý, kdo má základní právní vzdělání, vám řekne, že tam ty podmínky nikdy splněny nebyly a že naopak jsou teda splněny všechny podmínky pro to, abych to odškodný dostal. Ale musíte na to mít papír, jako všude. A když něco chcete po státu, že jo.
Takže já si na ten papír budu muset počkat, ale já si za ním půjdu, jako už jsem to udělal několikrát, vím, že to jde, že, jo, že to není nemožný. Sice to stojí nějaký běhání, ale já už vím taky kde a jak a všechno se naučíte, proč byste se nenaučil i tohle. Nakonec těch žalob proti státu jsem podal už vícero a většina z nich dopadla dobře, že jo, většina z nich byla úspěšná, minimálně částečně. Takže já to rozhodně vymáhat budu, no a krom toho si myslím, že ty škody, které způsobily jak mě, tak našemu sdružení jsou poměrně velký. Čím se mimochodem dostáváme k tomu, co ta vazba měla za praktický význam. Jo, to bych taky rád ještě někde uvedl. Protože jediný praktický význam, který já vidím, jako že naprosto natvrdo dopadl do praxe, nebylo to, že by mě zabránilo v páchání nějaký trestné činnosti. Já jsem žádnou trestnou činnost páchat nehodlal, ani jsem na ní neměl čas. Duben je pro nás, pro sdružení K213, měsícem za první dělání dřeva na zimu a za druhý, a to zejména, výsadby alejí, protože v dubnu se sází stromky. Takže nám zabránili vysázet zhruba 2 km alejí kolem silnic, jo, což jako tady je v plné nahotě vidět, k čemu ta justice je. Jo, k terorizování společnosti, no, to se nedá jinak popsat. Jestli je tady něco společenským zájmem, tak zcela jistě to, aby ty aleje vysázeny byly. Jo. Nám zabránili v tom, aby jsme vysázeli, takže hodnotu těch alejí po nich budu chtít, protože to už nedoženeme. To, kdybychom se rozkrájeli, stromky se v červenci sázet nedají. Takže to po nich budu chtít, rozhodně. Necháme si udělat nějaký znalecký odhad, že jo, nějaký odborný zahradnický firmy, kolik stojí kilometr alejí, já si myslím, že to nějakých pár set tisíc bude. No a to budeme chtít zaplatit. Takže to jsou zcela jistě škody, které utrpělo sdružení K213 a které nakonec jsme utrpěli i my všichni. Jo. Protože ty aleje tam prostě nebudou, nebo tam budou o rok později. Co? A jinak mě samozřejmě zabránili v účasti na konkurzu na ředitelské místo na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Takže já můžu celkem logicky vyvozovat, zejména potom ve srovnání s tím kandidátem, který tam uspěje nebo uspěl, jestli má takové znalosti a takové kvality, jako mám já, že jo, jestli bych to místo mohl dostat nebo nemohl. A pokud dojdu k názoru, že nemá takové zkušenosti a znalosti, zejména z rodinné problematiky, jako mám já, tak si myslím, že tu škodu uplatním taky, protože samozřejmě mít ve státní službě místo se zajištěným platem není k zahození v současné době krize a ředitelské místo je spojené minimálně s nějakým, já nevím, 35-40 tisícovým platem, no tak jako proč bych o to měl přicházet kvůli tomu, že mě někdo bezdůvodně vezme do vazby. No a pak samozřejmě ještě je otázka, jestli nedošlo ke škodám jiným, o kterých třeba zatím ještě ani nevím. No. To teprve budu zjišťovat, co se stalo tady na domě, že jo, co se stalo na mým jiným majetku. Doufejme, že to nebudou škody nějaký zásadní, ale nikdy není nic vyloučeno. Že jo. Díky tomu, že tady v Košíku je zároveň i sídlo K213, no, tak se jezdili kolegové, to sídlo se snažili udržovat a taky udržovali. Zabránili třeba tady tomu, protože tady je poměrně silná spodní voda, která při těch liácích, co byly letos a ty byly teda zvlášť vydatný, tak ta voda pronikla do sklepa a myslím si, že kdybych tady nebyl a nebyli tady ani oni, to znamená, kdyby ten dům zůstal 2 měsíce zavřený a nikdo tam nemohl, tak je samozřejmě otázka, co by ta voda napáchala za škody, jo, v tom sklepě. Jestli by nebyly podmáčený zdí, jestli by se nemuseli potřezávat a tak dále. No, doufejme, že zatím teda žádný zásadní škody nejsou, aspoň, jak říkám, zatím o nich nevím. Ale rozhodně náhradu škody budu chtít. Takže se domnívám, že to odškodný bude se skládat v budoucnosti teda ze dvou složek. To znamená z odškodného pro mě osobně, o kterým teda paní ministryně říkala, že má se pohybovat někde mezi 1000 a 2000 korunami za den, což při 69 dnech si může každý snadno spočítat, kolik by to bylo. A pak teda škody skutečné, to znamená utrpěné, jak v rámci našeho sdružení, tak teda u mě osobně. A já jsem přesvědčen, že několik set tisíc korun to bude, takže Koudelka doufám, že má bohatý rodiče a že ušetřej. No. To je asi tak všechno, co bych tomu mohl říct. Doufám, že bude úspěšný, no. Doufejme. Díky za rozhovor. A rádo se stalo. No a občanům České republiky přeju, aby takovýhle rozhovory neposkytovali příliš často.